se dva mají domluvit, musí spolu mluvit. A ne tajemství mediace. Lucie Lamačová je zapsaná mediátorka, lektorka a specialistka na vyjednávání a komunikaci, zakladatelka společnosti pro mediaci a mediačního školícího centra ET Pactum SRO. Vystudovala ekonomii, získala doktorát na katedře psychologie, je maminkou 4 dětí. Více než 25 let podniká v různých oborech, pro něž je společné umění komunikace, vyjednávání a řešení konfliktů. Jako soudní mediátor pomáhá lidem v náročných životních situacích najít cestu k dohodě, narovnání vztahů, tak aby si obě strany dokázaly zachovat tvář. Věnuje se mediaci rodinné, obchodní i firemní. Vzdělávání nových mediátorů a tréninky komunikace a vyjednávání jsou její profesí i vášní současně. O mediaci rovněž vyučuje na univerzitní půdě a aktivně se věnuje i mediační osvětě. Její motto je: zhola zbytečné ptát se, má-li život smysl či ne. Má takový smysl, jaký mu dáme. Seneca. Milá Lucie, já tě srdečně vítám v podcastech Zelenou, které točíme pro širokou veřejnost a samozřejmě v rámci podnikatelské platformy Hellas budujeme Hrdé Česko. Já tě tady moc vítám, děkuji, že jsi udělala čas a zeptám se, jak se ti to přihodilo, jak jsi se stala mediátorkou. Tak děkuji, Heleno, já tě také zdravím. Tak, jak já jsem se stala mediátorkou? To byla celkem dlouhá a složitá cesta, možná, když nad tím přemýšlím, tak možná 20letá cesta, která vedla k tomu, že já jsem dneska mediátorkou, která dělá soudní mediace a vlastně i jiné než soudní mediace. V mediaci se u mě po těch mnoha letech, které jsem strávila v biznesu a podnikáním, spojilo několik takových záležitostí nebo úsilí, které jsou nebo byly vždy mými hodnotami. A to je vlastně, aby moje práce a moje konání mělo smysl a abych v tom byla dobrá nebo více než dobrá, aby mi to šlo, abych byla přínosem. Čili vlastně vzhledem k tomu, že jsem se historicky věnovala vzdělávání, jak na univerzitě studentů, tak potom v té komerční sféře a současně jsem byla na několika manažerských pozicích, tak jsem vlastně k tomu vyjednávání a k tomu vzdělávání měla hodně blízko. A vzhledem k tomu, že jsem byla i podnikatelkou v mnoha různých oborech, tak jsem si vlastně vyzkoušela, že moje nasazení je obrovské, ovšem dochází k určitému vyhoření, pokud ta práce nemá smysl. A v mediaci se mi spojilo všechno. Má to smysl, myslím, že mi to jde, že lidem jsem schopná pomoci a to je pro mě extrémně motivující, i když musím říct, že práce bývá vyčerpávající, ale zároveň ta energie, kterou vydávám, se mi obrovským způsobem vrací zpátky. Mediace, mediátoři, je to pro mě relativně nové slovo. Jak je to starý obor? No, mediátorství jako mediace, jako smírné řešení sporu, je obor po staletí. Po staletí v různých civilizacích, možná po tisíciletí. Nicméně mediace jako taková, o které se tady dneska bavíme, je v České republice několik desítek let. Zákon o mediaci je z roku 2012, ale i do té doby se mediovalo. Nicméně ti takzvaně zapsaní mediátoři jsou tu v České republice od roku 2012. Takže řekněme nějakých 10 let. To je další věc, která mě velmi zaujala. Co to je termín zapsaný mediátor? Znamená to, že jsou i nezapsaní mediátoři? Ano, já vím, že pro mnoho lidí, kteří se s mediací doposud nesetkali, je termín zapsaný mediátor takový zvláštní terminus technicus. Jedná se o to, že existují samozřejmě mediátoři jak zapsaní, tak jakoby nezapsaní. Zapsaní jsou ti, kteří jsou po státních zkouškách z mediace, které se dělají na ministerstvu spravedlnosti a pokud je mediátor advokát, tak dělá ty zkoušky na České advokátní komoře. Nicméně pro zjednodušení, každý zapsaný mediátor má státní zkoušky z mediace a je takzvaně zapsán v tom seznamu zapsaných mediátorů, které vede právě to zmiňované ministerstvo. Ti ostatní mediátoři ty zkoušky nemají, ale určitě je možné také se v životě setkat s termínem
akreditovaný mediátor, což znamená mediátor, který absolvoval nějaký mediační kurz, který tedy měl příslušnou akreditaci. To je zajímavé. Kolik je vás zapsaných mediátorů v České republice? Já jsem to teď nepočítala, ale historicky jsem to počítala. Naposledy, když jsem to počítala, jich bylo 290 a já myslím, že dneska jich bude něco málo přes 300. Při jaké příležitosti se člověk dostane k mediátorovi? Jak tě lidé najdou? Jak k tobě nacházejí cestu? Tak ono těch vlastně možností, jak získat pro mediátora klienty, je několik a současně i obráceně, jak najít mediátora. Když jsou lidé, kteří potřebují mediaci a ještě jejich spor nevyvrcholil do takové výše nebo úrovně, že by měli ten případ u soudu, tak vlastně mohou mediátor najít jakkoliv, tak jako se hledá lékař nebo jak se hledá psycholog. To znamená na internetu, na různých serverech diskuzních a tak dále, nebo hodnotících, řekněme. Nejvíce asi na internetu. Ale vlastně mě klienti přichází, řekněme, z nějakých minimálně 95% od soudu. Čili soudy posílají spory, které se řeší už na té soudní půdě a soudce uzná, že by toto byla zrovna kauza, kterou by mohl zvládnout mediátor s mírnou cestou s těmi stranami, tak posílá právě ty strany sporné k mediátorovi. Takže vlastně ke mně přichází z soudu, anebo takzvaně z ulice, ale bývá to často na doporučení, anebo ti, kteří si mě našli na internetu. A řešíš častěji rodinné nebo spíše firemní obchodní spory? No, já musím říct, že tuto otázku dostávám často na různých školeních. A já myslím, že to mám tak na půl. Polovinu mám rodinných sporů a polovinu těch ostatních, které jsou tedy ty obchodní a firemní. V těch rodinách se často bavíme o tom, že vlastně při rozchodu nebo rozvodu rodičů dochází k tomu, že je potřeba určit, kde s kým bude dítě, za jakých podmínek, jak bude vypadat ten typ péče a ta konkrétní varianta. A to jsou vlastně věci od opatrovnického soudu, ke kterým dochází vlastně teda při jakémkoliv rozchodu anebo rozvodu rodičů, respektive rozchodu, pokud to dají k soudu. Rozvody, vlastně než rozvede soud manželství, kde jsou děti, tak je potřeba, aby vždy se první absolvoval teda ten opatrovnický soud a ten vlastně dává teda ty případy ve velké míře mediátorům, protože je vždycky lepší, když se ti dva rodiče jsou schopni domluvit jaksi sami a nemusí jim to nikdo direktivně určovat. Je to lepší jak pro ně, tak samozřejmě pro to dítě. Jsi maminka čtyř dětí, klobouk dolů, protože řídit velký rodinný tým a pak firmu, to není jednoduché. Jak tě ovlivňují třeba tyto rodinné spory nebo využíváš svých zkušeností, životních zkušeností, promítáš je do své práce, anebo naopak je to pro tebe psychicky náročné věnovat se rodinným sporům? No, tak já musím říct, že vlastně mediátor, profesionální mediátor, by se neměl nechávat ovlivňovat svými vlastními zkušenostmi, ale je jasné, že všichni jsme lidé a každého ty jeho vlastní životní zkušenosti ovlivní. Nicméně by to nemělo samozřejmě dopadat v nějaké míře na způsob nebo princip vedení mediace, ale je jasné, že mě ty rodinné spory ovlivňují víc než ty obchodní a firemní. To bych jako určitě neříkala pravdu, kdybych říkala, že ne. Takže když bych teď přemýšlela nahlas, tak vlastně nejvíc mě ovlivňují spory, které jsou o děti, protože ty rodinné spory jsou různého typu. To není jenom o děti, to je i o rozdělení majetku nebo různé jiné spory, které jsou v rodině. A nemusí to být jenom mezi rodiči nebo partnery, může to být prostě jak horizontální, tak vertikální v těch rodinných vztazích. Ale nejvíce mě vlastně asi ovlivňují, ale spíše zasahují některé příběhy, které se týkají dětí, které mě připadají třeba z mého úhlu pohledu v ten moment, anebo poté, řekněme, takové smutné, nebo
i výjimečně beznadějné, což jako matku čtyř dětí mě, nebo i matku jednoho dítěte, kdybych měla jedno, by mě to ovlivňovalo, mrzelo by mě to, ale je to tak, snažím se vlastně k tomu přistupovat profesionálně, nicméně jsou situace, které člověk nevidí úplně rád. Takhle bych to asi schrnula. Může být mediace i veselá? Mediace veselá bývá často. A jako stejně tak, jak bývá často smutná. Mediace je totiž hrozně emotivně založená. A ty výkyvy jsou i u těch, kteří vlastně přijdou ve smutku anebo v nějaké tenzi, tak se často smějí v mediaci, protože se snažíme tu situaci odlehčit a dívat se na ní z různých úhlů pohledu, vzpomínat na věci, které byly třeba fajn, a nebo si dávat různé příklady. To znamená, že lidé se často vlastně uvolní, nebo to je smyslem mediace, aby se uvolnili a mohli přemýšlet, jakým způsobem dál se rozhodnou, jakým způsobem dál posunou svůj spor a jestli jsou schopni společně ho vyřešit. Takže mediace bývá také veselá. To ano. Máš nějaké osvědčené argumenty, ať už se jedná o ty rodinné situace nebo o ty biznisové situace? No, mně se určitě osvědčilo v té rodinné mediaci, pokud se bavíme o dětech, tak často, jak si s rodiči rozebírám věc, že oni jsou ti, kteří jsou rodiče a kteří zůstávají rodiči, i když se rozejdou, jak partnersky, tak třeba manželsky. Ale že je důležité, aby, jak si to dítě jejich, i když oni avizují většinou na první schůzce již v začátku nebo v úvodu, že dítě je pro ně na prvním místě, ve realita tak příliš nevypadá, protože jsou často obě strany velmi ovlivněny tím konfliktem, který mezi nimi vznikl. A je potřeba, abychom vlastně opět šli na takovou ten bazál a uvědomili si, že nic není důležitější, než to naše dítě, jeho zdraví a jeho šťastná budoucnost. A tím vlastně ty strany mnohdy procitají v těch svých, jak si řekněme, bych to řekla, v těch svých pozách, pozicích proti tomu druhému, bojovných pozic. Takže na to rodičovství, na to, že to dítě by mělo mít právo na oba rodiče, na přátelskou a příjemnou atmosféru a na šťastný a klidný život. V těch obchodních jednáních, když se jedná pravděpodobně vždycky o hodně peněz, jak radíš těm dvěma stranám k tomu, aby našli nějaké narovnání, aby se domluvili? Máš zkušenosti, že třeba lidé také křičí? Jak pracuješ třeba s hlasitým projevem? Tak, já bych rozdělila možná tvoji otázku na dvě části. V jedné bych odpověděla na to, říkáš, jak vlastně stranám radíš. Tak já bych ráda předeslala, že mediátor ze své podstaty neradí. Mediátor v podstatě je taková třetí nestranná osoba, která vede ty strany k cíli. To znamená k tomu posunout se a pokusit se dohodnout. Případně teda dohodnout se, což je samozřejmě ten ideální příklad. A to, jak vlastně ty strany k tomu přistupují a to, co nakonec vymýšlí jako ta nejlepší řešení pro sebe, to vymýšlí ty strany. To je všecko v kompetenci stran. To znamená, pokud dojdeme k mediační dohodě, tak ta je plně v kompetenci stran. Mediátora role je vedení toho procesu a pomáhání těm stranám, aby si byli schopni ty své, řekněme, potřeby nebo zájmy a na jejich naplnění vyjednat s tou druhou stranou. Čili ze své podstaty mediátor neradí, nicméně jsou samozřejmě chvíle, kdy strany již vyčerpaly všechny své, řekněme, nápady nebo postřehy a vlastně dotazují se na nějakou radu, jak to dělají například jiné společnosti v těchto případech. Tak v těchto momentech samozřejmě člověk může, nebo mediátor může nějakou takovouhle jaksi radu poskytnout, nicméně musí to chtít samozřejmě obě strany a tak dále, to už zabředávám do detailů. Ale ta druhá část otázky byla, teď mi Helenko připomeň, prosím, co byla ta druhá, jak se to... Třeba i strany jsou hlučné. Ano. Jakým způsobem řešit emoce při tom jednání, protože k tomu může být. Tak, jak už jsem předeslala, emoce do mediace patří.
To je taková záležitost, kdy mnoho stran a i některých advokátů přicházejících se svojí stranou do mediace má dojem, že emoce do mediace nepatří. Ale většina advokátů o mediaci má svoje informace a zkušenosti s mediací již. Nicméně mediace jsou častou součástí, teda emoce jsou častou součástí mediace a mediátoři jsou připraveni s nimi pracovat. Protože mediace nás, mediace, já si zaplétám teďko mediace emoce. Emoce nás velmi v životě ovlivňují, to víme my všichni. A když jsme na té bázi emocí, tak ten náš rozum a ta rozumová složka je velmi, řekněme, upozaděna, ne-li zcela vypnuta. Čili mediátor musí s emocemi pracovat a pomoci tomu konkrétnímu člověku, té konkrétní straně, v tom ty emoce zpracovat, aby se zase mohl dostat na tu, řekněme, rozumovou úroveň, na které potom by byla možná dohoda. Takže někdy strany na sebe v mediaci křičí, někdy strany pláčí, někdy pláče jedna strana, někdy pláče druhá strana, někdy pláče strana až v odděleném jednání, aby to nebylo vidět před tou druhou stranou. Emoce prostě mediaci prolínají. Každou téměř. V obchodních samozřejmě méně, v těch rodinných o mnoho více. Ty jsi i zakladatelka společnosti pro mediaci a má mediační školící centrum ET Pactum. To znamená, že si školíš svoji budoucí konkurenci? No, dalo by se to tak možná i říct. Já myslím, že vzhledem k tomu, že jak už jsme mluvili o tom, že mediátorů zapsaných je v České republice 300 a advokátů je tuším něco kolem 19 tisíc, tak myslím, že je tady obrovské ještě pole a možností, kolik mediátorů v České republice může vzniknout. A vzhledem k tomu, že si myslím, že mediace je opravdu přínosný obor, přínosný pro všechny, protože v konfliktu jsme čas od času každý. Ne každého konflikty samozřejmě dosáhnou až na soudní úroveň. Nicméně u soudů je mnoho kauz. Já jsem současně přísedícím na soudu Praha Západ. Takže vím, že soudci jsou naprosto zahlceni případy. Strany často čekají na soudní jednání několik měsíců. Pokud je to soudní jednání poté odročené, no, čekají dalších x měsíců, takže se dostanou třeba k tomu, že dokážou se potkat se soudcem a s druhou stranou až za třeba za půl roku i více. Tak vím, že mediační práce a to smírné řešení sporů má cenu. Nejen, jak říkám, z časového důvodu, tak ale také z toho principiálního, z té podstaty. Takže odpověď na to, jestli se školím konkurenci, ano, a ráda to dělám, protože mediátorů musí být víc, lidé o nich musí vědět o té možnosti, že se mohou také domluvit s mírnou cestou a to řešení může být v jejich kompetenci. Kompetenci obou těch stran. Uh-huh. A navíc, když je člověk lídr, tak je prostě lídr. Každý lídr vede další lidi za vlastně nějakým podobným směrem a vlastně kultivuje společnost. Takže záslužná činnost. Zároveň jsem slyšela, že školíš týmy a firmní týmy k tomu, aby se lidé naučili předcházet konfliktním situacím a uměli je, když se do nich dostanou, vlastně se v nich dobře pohybovat, řešit je. Jak probíhá tahle ta spolupráce s firmami a institucemi? Tak, jak už jsem říkala, já jsem vlastně mnoho let byla v pozicích manažerských, kde to vyjednávání bylo, řekněme, denní součástí manažerské práce. A když jsem začala s mediační praxí, tak jsem vlastně, což je v podstatě vyjednávání mezi stranami, které je nastavené naprosto efektivně. Protože vyjednávat můžete, když není konflikt, ale mediační vyjednávání je vždycky v případě konfliktu. V případě konfliktu, že ty strany chtějí diametrálně odlišné věci a spojit a pomoci dohodnout takové strany, které chtějí diametrálně odlišné věci a jsou v konfliktu, chce vlastně opravdu efektivní způsob a efektivní, řekněme, techniky a princip. A to mediace skýtá.
To znamená, že já jsem ten mediační proces jako takový vzala a řekněme jako raznici narazila na vyjednávání, ale na jakékoliv vyjednávání. Na vyjednávání manažerské, na vyjednávání o prodeji produktu. Samozřejmě má to svoje náležitosti, mediace je v něčem jiná a vyjednávání je také v něčem jiné, protože v mediaci jsou dvě strany a mediátor, čili řekněme tři strany. Mediátor je tam jaksi mimo, nebo mezi, řekněme, těmi stranami, když to u vyjednávání je mediátor jakoby jednou z těch stran, nebo mediátor, ten, kdo umí tyhle ty vyjednávací techniky. To znamená, že je to dvoustranný vztah. A ten má také, jako jsou určité aspekty, v kterých se, řekněme, tyhle ty dva způsoby vyjednávání liší. Ale vyjednávání manažerské a vyjednávání obchodní je velmi podobné tomu mediačnímu a obráceně. Pokud takové vyjednávání používá tyto vysoce účinné techniky, které mají mediátoři k dispozici, tak je samozřejmě o to účinnější. Vytvořila jsi svoje nějaká vlastní skripta, nějaký vlastní manuál, který je know-how Lucie Lamačové? No, mám právě tento způsob pro vyjednávání z mediace převzatý s těmi různými obměnami, které u vyjednávání jsou jiné než u mediace. A současně jsem se snažila v tom druhém typu školení, tedy pro mediátory, vytvořit takový způsob nebo princip, nebo řekněme úhel pohledu náhledu na ten mediační proces, aby to bylo pro učení potenciálního nového mediátora, pro to jeho pochopení, jaksi zjednodušené nebo strukturované, analytické, tak aby mediátor, který se mediace učí, vždy věděl, co dělá, proč to dělá, kde se v tom procesu nachází a aby měl takové jakoby vodítko na to. Protože je fajn říct, že mediátor by měl vědět, měl by vést proces, měl by vědět, v jaké fázi je, ale když ti lidé se to učí, tak to neumí a potřebují takový jakoby návod, tak ten návod jsem si vytvořila. Třeba šla do nějaké praktické životní situace. Já nevím, třeba ve firmě má někdo novou funkci a nějaký kolega, který v té firmě bude zaútočit, nebudu tě poslouchat, protože nemáš zkušenosti a pak se dostanou k tobě a ty napravuješ ty vztahy třeba na tom pracovišti, protože to je velmi významná součást úspěchu firmy, prostě dobrý týmový duch a spolupráce. Co praxe ze života, jak reaguješ, co těm lidem radíš, jak reagovat na útok kolegů nebo lidí v rodině nebo obchodních partnerů, ty pracuješ méně, já pracuji více. To musí být denní chleba tvůj. Prozrad nám něco ze své kuchařky. Tak je pravda, že dělám takzvaně firemní mediace. To je ta, o které jsi teď hovořila ve chvíli, kdy je to ve společnosti, protože jenom krátce bych vysvětlila rozdíl mezi obchodní a firemní mediací. Teď se to možná hodí. Obchodní mediace je mediace mezi dvěma firmami, které mají, řekněme, dodavatelsko-odběratelské vztahy mezi nimi a většinou se jedná o spor, o peníze, o prodané zboží a tak dále, nebo dodané zboží, nebo nedodané zboží i. A firemní mediace je v rámci jedné firmy. To znamená, řeším vztahy, které došly k nějakému bodu, řekněme, sporu, konfliktu nebo nějakému problému, jak horizontálně mezi kolegy například, tak vertikálně mezi nadřízeným a podřízeným. Do těch firemních mediací spadají mimo jiné i žaloby a neplatnost výpovědi, které jsou tedy u soudů velmi časté. A pro mediátory jsou, nebo řešené v mediaci, jsou velmi často úspěšně dohodnuté. Tak, co radím klientům ve chvíli, kdy jsem v těchto situacích a pomáhám, řekněme, na rovnání nějakých vztahů. Existuje mnoho technik mediačních, jejich mezi 15 a 20, které mediátor využívá. Říká se jim techniky aktivního naslouchání. A ty, když se použijí v určitém momentu, samozřejmě v tom, v kterém se to hodí, tak dobře poskládané jsou právě tím efektivním zdrojem té pomoci k tomu, aby se strany dohodly. Existuje třeba takzvaný já výrok,
který se velmi často používá, je to součástí takzvané nenásilné komunikace, která je takovým, řekněme, moderním motem poslední doby. Pochází ze Spojených států. Vlastně autorem této myšlenky je psycholog Marshall Rosenberg. Nicméně myslím, že mnoho jiných autorů a mnoho jiných psychologů na světě se tímto řídí anebo toto pravidlo používají. Ten jávír, ta nenásilná komunikace, spočívá na čtyřech základních P. Já vždycky říkám na školeních, nemusíte se určitě ty P učit, nicméně naučte se to používat v praxi. To první P je pozorování. To znamená, je strašně důležité, spory vznikají na základě komunikačních nějakých nesrovnalostí. A to musím říct, že v 90%. I ty spory, které mám od soudu, tak ta pointa bývá často právě v tom komunikačním nedorozumění. Ale jak mezi manželi, tak mezi obchodními partnery. Jo, bývá to často právě ta komunikace, která zapříčinuje vznik konfliktu. Ono totiž na začátku ten komunikační, řekněme, šum může být opravdu drobný a naroste do obřích rozměrů, které se potom řeší u soudu. Takže první P je pozorování a pozorování proto, aby v té větě nedošlo k hodnocení. Protože hodnotící věta ze své podstaty vlastně dává už nějaký můj, řekněme, postoj k tomu, co ten druhý dělá. Pokud popisuji to, co druhý dělá a ještě k tomu přidám své hodnocení, na toho dotyčného to působí jako kritika. Ačkoliv to nemusí být, jak si tak myšleno. Nicméně určitě si každý z nás dokáže představit a slyšel určitě mnohokrát v životě nějakou hodnotící větu na svoji adresu a nikomu to nebývá příjemné. Čili doporučení je pozorování. Pozorování je jednoduchý popis té věty, tak jak se stalo reálně. To druhé P je pocit. To znamená, já si klidně mohu dovolit říct, jaký mám pocit, jaká je ta moje emoce. Například když jsem přišla před dům a zjistila jsem, že tam není moje auto, to znamená pozorovací věta, můj pocit, byla jsem velmi naštvaná. A poté je potřeba. To je třetí P. Protože jsem potřebovala odjet tím autem do práce. A poslední z těch P je prosba. Nebo žádost, lepší samozřejmě prosba. A prosila bych tě příště, aby si, když si půjčuješ moje auto, jsme se o tom dopředu domluvili. Čili takováhle konstrukce, řekněme o těch čtyřech P, nějaké souvětíčko, velmi jednoduché, jasné, neútočné, to znamená pouze s pozorováním, ale přesto s mým pocitem, který mohl být v ten moment negativní, s tou potřebou, která v ten moment nebyla naplněna a s prosbou, jak bych si to přála na příště, tak to je naprosto účinná věta, která je velmi nemanipulativní a je velmi nenásilná. A spadá právě do těch technik aktivního naslouchání. Pojďme si to zrekapitulovat. Jak to začalo? Byla potřeba, potom bylo... První bylo pozorování. Pozorování, čili naprosto bez hodnocení řeknu tu větu, která popisuje situaci. Poté klidně vyslovím svůj vlastní pocit, který jsem z toho měla. A poté tu potřebu, která nebyla tím, co se stalo, naplněna. A poté prosbu, co bych si přála, aby se stalo na příště. Já si myslím, že tohle je úžasný návod. Co dál? Jaké je další? Jaké další eso máš v rukávu? Potom jsou techniky, které nám pomáhají s emocemi. Je to jednoduchá technika, která se jmenuje reflexe neboli zrcadlení emocí. A ta je teda velmi účinná, když je jedna strana nebo obě, samozřejmě mluvím vždy s jednou stranou, poté s druhou, když je ta jedna strana tedy v emoci, řekněme, třeba v nějaké negativní, nějakém naštvání, tak je důležité se na to soustředit. Mediátor, který to odbyde nebo mávne rukou, nebo se to snaží vyignorovat, aby se nemusel pouštět do těch debat, protože to nebývá nikdy nic příjemného, tak vlastně udělá chybu, která se mu bohužel vrátí v té mediaci. Čili je ideální, a to já učím potenciální nové mediátory, aby se na to soustředili, aby nezapomněli a neopomněli jedinou příležitost, když toto vidí, se na to soustředit. To znamená, vidím-li, že strana je opravdu v silné emoci, tak se snažím zjistit, která to je emoce.
A samozřejmě je to už ze zkušenosti, člověk samozřejmě vidí, jestli je ten dotyčný naštvaný, ale nevím, jestli je přímo třeba naštvaný, nebo jestli není zoufalý. Je dobré ten repertoár emocí si jaksi osvěžit, které všechny emoce my lidé máme. A v této technice se tato emoce vysloví. Vysloví se, takže vy jste naštvaný, vy jste naštvaný, je to tak? Tato technika se spojuje s technikou ještě ověřování. To znamená, že já řeknu, vyslovím tu emoci, čímž pádem vlastně pro toho dotyčného, řekněme, to zhmotním nebo vymezím, o jakou emoci se jedná. A ještě samozřejmě musím ověřit, jestli jsem se trefila, jestli to je skutečně tato emoce. Protože mnohdy říkám, vy jste naštvaný a ten dotyčný říká, víte co, naštvaný možná už ani ne. Já jsem snad z toho úplně už zoufalý. Jo, čili to je to, že když se mediátor netrefí plně do té emoce, tak ta strana mu samozřejmě tu emoci svoji velmi dobře upřesní. A v tento moment dochází k situaci psychologické, kdy vlastně ta strana, která tu emoci prožívá, je schopna tu emoci usadit a vlastně, řekněme, opustit a začít opět, řekněme, racionálně řešit dál, co v mediaci řešíme. Současně tato technika slouží i k tomu, že ta druhá strana, která tomu bývá přítomna, vidí, co to dělá ten jejich spor s tou emocionální stranou. Takže vždycky v mediaci se využívá ten efekt toho, že jedna strana to říká, uvědomuje si to, ona to říká mně, ale důležité je, když to ta strana si uvědomí a ta druhá to slyší. Připomněla jsi mi jeden z našich podcastů s jednou velmi zajímavou ženou, podnikatelkou, a ona říkala, že některé spory řeší tak, že když mluví s tou stranou, kde si nerozumí, tak ona říká, já jsem vás něčím rozlobila a je mi to moc líto, to jsem nechtěla, vy se na mě zlobíte. A velmi často to ty lidi jako krásně naladí nebo odbourá tu určitou bariéru, protože vidí, že je tam nějaká upřímná snaha o najití schody nebo řešení, že tam není ten útok. Asi útok je to nejhorší, co se při té mediaci, ať rodinné nebo obchodní, děje. Je to tak? Je to vlastně ta žena, která toto říká, má pravdu, protože ona vlastně jde na tu emocionální složku, ale i současně na tu konfliktní věc. Je důležité tyto věci jakoby rozklíčovat, rozkodovávat, nepřecházet. Konflikty obrovské vznikají z velmi malých většinou. A roste to díky tomu právě, že se tomu malému konfliktu nevěnujeme, že ho zameteme pod koberec, nebo si ho nevšímáme. Buď řekněme, si ho nevšímáme schválně, anebo třeba omylem, že jsme si ho opravdu nevšimli. Nicméně mnoho z nás tyto konfliktní situace vnímá a často neřeší. Ve chvíli, kdy to neřešíme, tak právě je tendence v těchto situacích k růstu. Čili tato kolegyně, manažerka, která jde touto cestou, dělá to, že to vlastně otevírá tyto záležitosti. Otevírá a řeší. Takže moje rada vždycky mediátorům je, řešte. Řešte všechno to, co se objeví v mediaci. Řešte smutek, řešte naštvání, řešte, když se dozvíte něco zajímavého, něco nepříjemného. Do všeho běžte, otevřete tu situaci a všechno vlastně tím, že se ta situace otevře a začne se o ní mluvit, tak ona se často vlastně vyřeší. Vyřeší se tak, že jedna strana slyší druhou a slyší vlastně ty pohnutky. Proč se to stalo? Co to pro mě znamenalo, z jakého důvodu jsem to udělala, co mě to přineslo, proč jsem to nemohla neudělat. Jo, a to je pro tu druhou stranu velmi důležité mnohokrát. Také jsem slyšela rozdílný postoj, který mají třeba muži a který mají ženy. Ženy řeší každou drobnost, nebo se to říká. Muži říkají, nemůžeme řešit každou drobnost, je potřeba se zaměřovat na podstatné věci. Pak jsou různá přísloví. Čínské říká, nechte vodu stát, ona se zase rozjasní. Je opravdu potřeba řešit úplně každou věc, nebo není dobré odstoupit a vlastně pozorovat to a řešit až po nějaké době, pokud opravdu člověk nabíde pocitu nebo dojmu, že věci nefungují. A teď vlastně narážím na to, jak předcházet konfliktům
a situacím, kdy je potřeba skutečně mediátora nebo soudního. Já myslím, že kdyby v nás lidech bylo zakódováno to, že vlastně jsme více empatičtí a více respektující, kdybychom se to naučili být trošku více, než jsme nyní, takže těch konfliktů obrovsky ubude. Protože vlastně, když bych měla říct, na čem je založena mediace jako taková, tak bych řekla, že opravdu na respektu a na odpovědnosti. Na respektu nejen sám k sobě, což je samozřejmě bezesporu naprostý základ každého lidského bytí, ale na respektu i k tomu druhému. Na respektu k tomu, že ten druhý to má jinak. Já v mediacích, v průběhu mediace, na školeních často říkám, není smyslem mediace, aby se jeden přeorganizoval na názorově na druhého. Není smyslem mediace ani, aby ta jedna strana s tou druhou začala souhlasit. Smyslem mediace je, aby ho vyslechla, aby respektovala, že ta druhá strana to má jinak. Samozřejmě je fajn, když u toho dojde k pochopení. Takže jestli některé věci nechat jen tak plynout, já proto ve svém osobním životě samozřejmě jsem, ale teď nemluvím přímo o konfliktech. Jakmile dochází k nějakému konfliktu, je určitě dobré si tu věc vyjasnit. Co se týče těch, řekněme, firemních, když jsme na to narazili, firemních mediací ve chvíli, kdy dochází třeba v tom pracovním prostředí k nějakému nedorozumění, tak je dobré, když ti mediátoři, manažeři anebo zaměstnanci nebo obchodníci, kteří třeba řeší nějaké záležitosti se svými klienty, aby uměli tyto techniky používat, alespoň z části, a tím předejdou potenciálním konfliktu. Ve chvíli, kdy třeba nás kolega kritizuje, není určitě od věci se s ním o tom pohovořit. Ale pohovořím s ním těmi technikami, to znamená opět, pohovoříme si hodnotícími větami, tak si moc nepohovořím, to se spíš pohádám. Ale pozorovacími větami, to už je jiná. Myslím si, že tady by mnoho lidí tě rádo navštívilo, aby se technikou pozorování potřeby a prosby a zrcadlení emocí a ověřování emocí naučili, protože to je dovednost, která je užitečná pro celý život, kde tě lidé mohou kontaktovat. Tak lidé mě mohou kontaktovat na samozřejmě telefonním čísle, mailu, mohou napsat na webové stránky naší společnosti. Naše kancelář je v Praze 2 mezi Karlovým a Palackého náměstím v ulici Na Moráni. Jsme tady téměř denně, nicméně jsme plně vytížení, je dobré se předem domluvit třeba telefonicky na schůzce. A teď, jestli jsi všimla, tak jsem mluvila v množném čísle. Kancelář Ad Pactum je spojení mnoha mediátorů, nebo několika, řekněme, 8 mediátorů konkrétně, abych byla, kteří poskytujeme tedy jak mediační, tak ale i advokátní služby. Ty advokátní služby jsou, řekněme, doplňková činnost, protože často v mediaci je potřeba. Současně se ze zákona si mediace s advokací nespojuje. Jsou to dvě odlišné činnosti a není možné, aby jeden člověk, který obstarával všechno. Proto je nás tady v kanceláři, nebo i proto je nás tady v kanceláři víc. Tak to byl podcast s paní Lucí Lamačovou, zapsanou mediátorkou, lektorkou, specialistkou na vyjednávání a komunikaci, zakladatelkou společnosti pro mediaci a mediačního školícího centra ET Pactum SRO. Lucí, já ti moc děkuji, přeju ti co nejvíce dobrých případů, které dopadnou ke shodě obou dvou stran a samozřejmě hodně síly pro podnikatelskou platformu Helas, budujeme ED Česko a osobní podcasty Heleny Kohoutové, dnes Lucie Lamačová. Krásný den. Já moc děkuji, Helenko, za krásný rozhovor. Příjemný. Děkuji. Děkuji.